Vítejte u nového videa. Amazonský deštný prales o rozloze více než 5,5 milionů kilometrů čtverečních se rozkládá v 9 různých zemích Jižní Ameriky. Tato oblast ukrývá mimořádnou biodiverzitu a v průběhu staletí se zde vyvinul jedinečný ekosystém. Mezi hustými stromy a bujnou vegetací se kdysi potulovala vyhynulá zvířata, která vzbuzovala úžas i nebezpečí. Dnes vám představíme 20 nejnebezpečnějších vyhynulých zvířat z amazonského pralesa. Jste na tomto kanálu nový? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček a předtím také lajkněte video. Číslo 20. Dinosauři v amazonském deštném pralese. Představte si, že se před 120 miliony let díváte z nebe a vidíte řady ostnů na hřbetě obrovského dinosaura. Amargasaurus byl sauropodní dinosaurus, který žil na území dnešní Argentiny v období rané křídy, přibližně před 130 až 120 miliony let. Byl to dinosaurus, který dosahoval délky až 10 metrů a vážil asi 3 tuny. Amargasaurus je známý řadou vysokých ostnů, které se táhly podél jeho krku a zad a které mohly sloužit k obraně. Jeho krk byl na sauropoda poměrně krátký a jeho hlava byla poměrně malá a úzká, se zuby, které připomínaly kolíky. Pravděpodobně se pohyboval ve stádech a živil se vegetací, přičemž dlouhý krk používal k dosažení na vysoké větve a listy. Vysoké ostny podél Amargasaurova krku byly pravděpodobně pokryty keratinem, bílkovinou, která dodává strukturu rohům, parohům a podobným strukturám. Fosilní pozůstatky Amargasaura byly nalezeny ve formaci La Amarga v severní Patagonii. Nedávné studie také naznačují, že tento dinosaurus mohl být částečně vodní s adaptacemi, které mu umožňovaly brodit se mělkou vodou a dokonce plavat. Číslo 19. Arctotherium byl rod medvědů s krátkou tváří, který žil ve střední a jižní Americe v období pleistocénu, přibližně před 2,6 miliony až 11 tisíci lety. Fosilní pozůstatky byly nalezeny po celé střední a jižní Americe, včetně Brazílie, Argentiny a Chile. Jedná se o jednoho z největších známých medvědů. Někteří jedinci dosahovali výšky až 3,35 metru a hmotnosti až 1600 kg. Arctotherium měl krátký čenich a menší premoláry v přední části tlamy, charakteristické pro zvířata, která se živí především masem. Medvěd byl ve svém prostředí pravděpodobně dominantním predátorem, který se živil jinými velkými savci, jako jsou lamy, mastodonti a obří pásovci. Předpokládá se, že Arctotherium vyhynul ke konci poslední doby ledové, pravděpodobně v důsledku klimatických změn nebo lidského lovu. Měl silný skus, kterým dokázal snadno rozdrtit kosti své kořisti. Někteří badatelé se domnívají, že Arctotherium mohl mít sociální strukturu podobnou dnešním vlkům a lovil ve skupinách. Fosilní důkazy naznačují, že Arctotherium mohl koexistovat a soupeřit s jinými velkými predátory, jako byla například slavná šavlozubá kočka Smilodon. Číslo 18. Glyptodon byl bíložravec, který žil na území dnešní severní a jižní Ameriky přibližně před 11 000 lety. Jejich tělesný pancíř se skládal z těžkých kostěných segmentů, které měly tvrdé hrboly nebo destičky a překrývaly se jako třešní tašky, čímž vytvářely želvý krunýř. Krunýř mohl dosahovat průměru až 1,5 metru a sloužil jako ochrana před predátory, jako byly obří ptáci a šavlozubé kočky. Navzdory svému nepřemožitelnému brnění byl glyptodon stále zranitelný vůči hrozbám, jako je lov a klimatické změny, což mohlo vést k jeho konečnému vyhynutí. Na rozdíl od běžné želvy se nemohl stáhnout do krunýře. Vědci se domnívají, že glyptodon byl blízkým příbuzným moderních pásovců a sdílel s nimi mnoho anatomických znaků. Fosilní pozůstatky tohoto vyhynulého zvířete byly objeveny po celé severní a jižní Americe. Nejnovější studie však naznačují, že glyptodon měl ohebný svalnatý ocas, který mohl sloužit k obraně i komunikaci. Ačkoliv je tento tvor často zobrazován jako samotářský tvor, fosilní důkazy naznačují, že vykazoval sociální chování, včetně vytváření stád na ochranu před predátory. Číslo 17. Pokud jste si mysleli, že krokodýl nilský je to nejhorší, co může příroda vyprodukovat, pak jste se ještě nesetkali s touto amazonskou šelmou. Purosaurus byl vyhynulý rod obřích kajmanů, který žil v období miocénu na území dnešní Jižní Ameriky. Byl to jeden z největších plazů, kteří existovali po vyhynutí dinosaurů. Dosahoval délky až 12,5 metru a hmotnosti až 8 tun. Obrovské rozměry Purosaura mu dokonce umožňovaly lovit velká zvířata, například rané slony, obří lenochody a dokonce i jiné krokodýly. Zuby tohoto tvora patřily k největším ze všech známých krokodýlů, některé měřily až 30 cm. Purosaurus byl považován za poloakvatického dravce, který měl přizpůsobení, jako je sploštělé tělo a silný ocas, pro plavání a lov v řekách a bažinách. Jeho fosilní pozůstatky byly objeveny po celé Jižní Americe, včetně Brazílie, Peru, Kolumbie a Venezuely.
Číslo 16. Macrauchenia byl bíložravý savec, který žil v Jižní Americe v období pozdního miocénu, přibližně před 7 miliony let. Vyznačoval se dlouhým krkem a štíhlým tělem, což mu umožňovalo efektivně spásat vysokou vegetaci. Přestože se jednalo o sudokopytníka, jeho tři prsty naznačují, že mohl být blíže příbuzný moderním velbloudům a lamám než koním a jelenům. První fosílie Macrauchenia byly objeveny na počátku 20. století, ale jeho neobvyklá anatomie vedla k mnoha diskuzím o jeho evolučních vztazích, dokud nebyly na počátku 21. století objeveny genetické důkazy. Předpokládá se, že Macrauchenia žila v otevřených biotopech podobných savanám, kde se pravděpodobně stávala kořistí velkých predátorů, jako jsou šavlozubé kočky a suchozemští ptáci. Toto zvíře vyhynulo před přibližně 11 000 lety v době poslední doby ledové, pravděpodobně v důsledku nadměrného lovu prvními lidmi nebo změn v jeho životním prostředí. Číslo 15. Thalassocnus byl rod polovodních pozemních lenochodů, který žil na pobřeží Jižní Ameriky v období miocénu a pliocénu, tedy asi před 15 až 2 miliony let. Obecně je popisován jako velký tvor, přičemž některé druhy dosahovaly délky přes 4 metry. Odhaduje se, že největší známý druh Thalassocnus natans vážil až 700 kg, což z něj činilo jednoho z největších lenochodů, kteří kdy existovali. Byl přizpůsoben převážně vodnímu způsobu života a měl specializované svaly pro plavání. Tento tvor měl také dlouhé drápy pro hrabání v písku a pravděpodobně dokázal zadržet dech na delší dobu při potápění za potravou. Fosilní důkazy naznačují, že to byl bíložravec, který se živil morskou trávou a další vodní vegetací vyskytující se na pobřeží dnešního Chile a Peru. Existují také důkazy, které naznačují, že Thalassocnus mohl koexistovat s ranými lidskými populacemi v Jižní Americe, které ho mohly lovit jako potravu. Přestože přesná příčina jejich vyhynutí není jistá, předpokládá se, že k jejich konečnému zániku přispěly klimatické změny, kolísání mořské hladiny a změny oceánských proudů. Číslo 14. Stupendemis je vymřelý rod sladkovodních želv, který žil v Jižní Americe v období neogénu, tedy asi před 23 až 5 miliony let. Jedná se o největší známou sladkovodní želvu s mohutným krunýřem, který mohl dosahovat délky až 2,4 metrů a hmotnosti až 1200 kg. Kromě velikosti měl Stupendemis i další unikátní znaky, včetně nápadné rohovité struktury v přední části krunýře a úzké lebky s velkými mohutnými čelistmi. Nalezené fosílie Stupendemis naznačují, že šlo o masožravého dravce, jehož jídelníček pravděpodobně tvořily ryby, plži a jiné želvy. Navzdory své obrovské velikosti byl překvapivě mrštný, a to jak na souši, tak ve vodě. Tento tvor pravděpodobně obýval velké řeky a bažiny, kde měl přístup k bohatým zdrojům potravy. Objev jejich existence zpochybnil dosavadní předpoklady o vývoji želv a naznačuje, že v dřívějších dobách se vyskytovaly mnohem větší druhy, než se dosud předpokládalo. Dokážete si to představit? Číslo 13. Zatímco dnes máme na Zemi nosorožce, kteří už tak mohou dorůstat poměrně velkých rozměrů, dokážete si představit, že kdysi existovali super nosorožci? Baluchytérium je vyhynulý rod bezdrohých savců podobných nosorožcům, který žil v období oligocénu, tedy před 34 až 23 miliony let. Jedná se o jednoho z největších suchozemských savců, kteří kdy existovali, přičemž dospělí jedinci dosahovali délky až 5,5 metru. Navzdory své obrovské velikosti byl bíložravec. Proto se předpokládá, že byl průzkumníkem, který používal svůj dlouhý krk a chápavé pisky k trhání listů a větví z vysokých stromů. Jeho obrovská velikost mu umožňovala dosáhnout na vegetaci vysoko nad zemí, kam se menší bíložravci nedostali. Přesný vzhled Baluchytéria je nejistý, protože nikdy nebyla nalezena kompletní kostra, ale předpokládá se, že měl dlouhý, štíhlý krk a relativně malou lebku. Předpokládá se, že šlo o samotářské zvíře, které nevykazovalo téměř žádné sociální chování. Číslo 12. Brontornis je vyhynulý druh obřích ptáků, kteří žili v období raného až středního miocénu, přibližně před 16 až 12 miliony let. Brontornis je jedním z největších ptáků, kteří kdy existovali. Měří 3 metry a váží 1100 liber. Brontornis je jedním z největších ptáků, kteří kdy existovali. Měří 3 metry a váží 500 kg. Navzdory své obrovské velikosti tento obří pták nedokázal létat. Vědci se však domnívají, že byl dravcem, který pravděpodobně lovil jiná velká zvířata. Některé z fosilních exemplářů Brontornise byly nalezeny v Argentině, což poskytuje důležité poznatky o jeho anatomii a chování. Analýza fosílií naznačuje, že pták měl relativně malý mozek a poměrně jednoduchou nervovou soustavu. Předpokládá se, že vyhnutí Brontornise a dalších velkých nelétavých ptáků v Jižní Americe souvisí s příchodem lidí do oblasti, kteří tato zvířata lovili a narušili ekosystémy, na nichž byla závislá. Číslo 11.
Toxodon je vymřelý rod jihoamerických savců, který žil od pozdního miocénu do počátku holocénu, tedy přibližně před 11 až 2 miliony let. Název Toxodon znamená obloukovitý zub díky jedinečnému tvaru stoliček, které měly obloukovitý vzhled. Byl to velký živočich, velký asi jako dnešní hroch, s mohutným tělem, krátkýma nohama a dlouhým ohebným čenichem. Navzdory svému vzhledu podobnému hrochům, nebyl Toxodon blízce příbuzný moderním savcům a patřil do samostatné čeledi známé jako Toxodontidae. Fosilní důkazy naznačují, že Toxodon byl bíložravec a živil se především trávou a dalšími druhy rostlin. V Jižní Americe bylo nalezeno několik fosílií Toxodona, které poskytují důležité poznatky o chování a vývoji tohoto zvířete. Jestli jsou hroši něčím známí, pak je to jejich nepřirozená agresivita. Toxodon žil stejně jako hroši, takže byl stejně nebezpečný jako hroši. Číslo 10. Xenosmilus hoconae je vyhynulý druh z čeledi Machaerodontinae, šavlozubých koček, které obývaly Severní a Jižní Ameriku na konci miocénu. Název Xenosmilus se vztahuje k následujícímu. Xeno znamená zvláštní a milus odkazuje na čeleď šavlozubých koček. Na rozdíl od ostatních šavlozubých koček, které měly dlouhé, štíhlé přední končetiny a slabé klouby, měl Xenosmilus kratší, svalnatější přední končetiny a robustní klouby. To jí umožňovalo lovit větší kořist. Měl také obrovské zubaté špičáky, podobné stejkovému noži. Tyto zuby sloužily k prokousnutí tvrdé kůže a svalů, což zvířeti umožnilo zabít kořist mnohem větší, než bylo ono samo. Objev Xenosmila vrhl nové světlo na evoluci a chování šavlozubých koček a odhalil, že měli větší rozmanitost ekologických rolí, než se dosud předpokládalo. Xenosmilus spolu s dalšími šavlozubými kočkami vyhynul přibližně před 1,5 milionu let. Číslo 9. Quetzalcoatlus je druh pterosaurů, který žil v období pozdní křídy přibližně před 68 až 66 miliony let. S rozpětím křídel až 12 metrů je Quetzalcoatlus jedním z největších létajících tvorů, kteří kdy existovali. Název je odvozen od aztéckého boha Quetzalcoatla a byl tvorovi dán díky jeho impozantní velikosti a mýtické pověsti. Přestože byl Quetzalcoatlus schopen letu, nebyl nijak zvlášť silný a při pohybu vzduchem se pravděpodobně spoléhal spíše na plachtění. Studium fosílií umožnilo nahlédnout do biomechaniky velkých létajících tvorů a také do adaptací, které umožnily pterosaurům létat. Quetzalcoatlus byl sice primárně čtyřnohý, ale dokázal také vstát vzpřímeně na zadních končetinách a možná byl schopen i běhu na krátké vzdálenosti. Mezi paleontology se vedou diskuze o tom, zda se Quetzalcoatlus živil především mrchožrouty nebo aktivně lovil živou kořist. Někteří badatelé se domnívají, že jeho dlouhý zobák svědčí o přizpůsobení k chytání a konzumaci malých zvířat, zatímco jiní tvrdí, že díky své velikosti a tvaru se hodil spíše k mrchožroutství. Číslo 8. Megalania, známá také jako Varanus priscus, je vyhynulý druh obřího ještěra, který žil v pleistocénu přibližně před 30 000 lety. Název Megalania je odvozen z řeckých slov megas, což znamená obr, a lania, což znamená zabiják. Jednalo se o jednoho z největších ještěrů, kteří kdy existovali. Jeho délka se odhaduje na 5 až 7 metrů a hmotnost kolem 500 kg. Navíc to byl masožravý predátor, který lovil různá velká zvířata, včetně klokanů, valábí a dalších plazů. Zuby Megalánie byly neuvěřitelně ostré a zubaté, což jí umožňovalo účinně kousat a trhat tvrdé maso. Byly taky nasměrovány dovnitř, což pomáhalo udržet zápasící kořist v sevření. Přestože se Megalania podobá současným ještěrkám, existují mezi ní a jejími žijícími příbuznými některé významné rozdíly. Megalania měla například delší nohy v poměru k velikosti těla, což jí pravděpodobně umožňovalo efektivnější běh a větší obratnost v kamenitém terénu. Ačkoliv byla mohutným predátorem, musela ve svém ekosystému čelit konkurenci dalších velkých masožravců. Například Tylacoleo carnifex a Procoptodon goliath byly další dva druhy, které s Megalanii koexistovaly. Číslo 7. Neochoerus je vyhynulý druh hlodavců, blízce příbuzný dnešním kapibarám. Žil v pleistocénu přibližně před 2,5 milionu až 12 000 lety. Fosilní pozůstatky druhu Neochoreus ukazují na poměrně velké hlodavce, přičemž některé druhy dosahovaly délky až 2 metrů a hmotnosti přes 990 kg. Stejně jako moderní kapibary byl i Neochoreus pravděpodobně poloakvatický živočich, který žil v blízkosti řek, jezer a dalších vodních ploch. Předpokládá se, že šlo o poměrně společenské zvíře, které žilo ve skupinách nebo stádech čítajících až 20 jedinců. Tomu mohlo poskytovat určitou ochranu před predátory a usnadňovat sdílení zdrojů. Pozoruhodným znakem druhu Neochoreus byly velké zahnuté řezáky, které sloužily k hrabání a schánění potravy. Tyto zuby mohl používat také k sebeobraně před predátory.
Přestože se jednalo o poměrně velkého a impozantního hlodavce, byl stále zranitelný vůči predátorům. Zkoumání fosilních pozůstatků odhalilo důkazy o tom, že Neochoreus lovil šelmy, jako byly šavlozubé kočky a velcí medvědi. Číslo 6. Pravlk obrovský je vyhynulá psovitá šelma, která žila v pozdním pleistocénu v Jižní Americe. Ačkoliv si většina lidí spojuje tohoto vlka s dobou ledovou, ve skutečnosti se vyvinul v ranější části pleistocénu, přibližně před 1,9 milionu let. Pravlk obrovský byl širší a mohutnější než kterýkoliv moderní druh vlka a měl mnohem mohutnější čelisti. V ramenou měřili asi 76 cm a vážili kolem 90 kg. Jejich lebka mohla dosahovat délky až 30 cm a byla neuvěřitelně robustní. Pravlci se často vyskytovali ve smečkách a pravděpodobně lovili větší zvířata, například bizony a koně. Ke skolení kořisti pravděpodobně používali kombinaci svých silných čelistí a zubů. Nalezené fosílie vlka naznačují, že se po Americe potuloval před více než milionem let. Žil společně s mnoha dalšími fascinujícími zvířaty, například šavlozubým tygrem a mamutem srstnatým. Další zajímavostí je, že pravlk obrovský je známý svým výskytem v populární kultuře, včetně televizního seriálu Hra o trůny. Číslo 5. Pokud na souši vládli dinosauři, krokodýly a obří medvědi, pak vody v oblasti Amazonie pravděpodobně obýval megalodon. Megalodon byl jedním z největších a nejsilnějších predátorů, kteří kdy existovali. Podle odhadů mohl dosahovat délky až 24 metrů a váhy až 100 tun. Jeho jméno znamená obří zub a žil přibližně před 23 až 2,6 miliony let. Zuby megalodona byly neuvěřitelně ostré a vroubkované a dosahovaly délky 18 cm. Sloužily k tomu, aby se zakousl do tuhého masa své kořisti a roztrhal ho. Megalodon konzumoval různé velké morské živočichy, například velryby, delfíny a morské želvy. V oceánech byl dominantním predátorem a měl jen malou konkurenci. Předpokládá se, že navzdory své obrovské velikosti a působivým loveckým schopnostem megalodon vyhynul. Někteří odborníci však spekulují, že megalodon přežil až do mnohem novějších dob a pozorování velkých neidentifikovaných morských tvorů by mu skutečně mohla být přisuzována. Číslo 4. Hyaenodon žil přibližně před 49 až 16 miliony let a podle některých vědců mohl existovat v různých částech světa, včetně Jižní Ameriky. Byl to jeden z největších masožravých savců své doby, dosahoval délky téměř 3,6 metru a vážil až 900 kg. Hyaenodon měl dlouhé a štíhlé nohy, což naznačuje, že byl pravděpodobně rychlým běžcem a využíval rychlost k pronásledování a chytání kořisti. Některé druhy měly dlouhé a těžké ocasy, což naznačuje, že se na ně při lovu spoléhali kvůli rovnováze. Přestože byl hrozivým predátorem, některé druhy byly všežravé a v případě nedostatku kořisti se živily také ovocem, ořechy a rostlinami. Zuby Hyaenodona byly přizpůsobeny jeho způsobu lovu a lišily se velikostí a tvarem v závislosti na druhu. Některé druhy měly obrovské zuby a čelisti nebo specializované zuby na prořezávání tvrdé kůže nebo kostí. Obecně se živil různými živočichy, ale primárně se zaměřoval na neobvyklé a bizarní savce. Navzdory svému jménu nebyl Hyaenodon blízce příbuzný moderním hyenám a ve skutečnosti byl spíše příbuzný medvědům a tuleňům. Číslo 3. Před 2 miliony let byste se asi lekli, kdybyste nad amazonským pralesem spatřili gigantický stín, který vytvářejí obří netopíři. Desmodus draculae by byl asi o 30% větší než největší netopír, kterého si dokážete představit. Jedná se však o vyhynulý druh netopíra, který žil ve střední a jižní Americe v období pleistocénu, tedy přibližně před 2,5 miliony až 11 tisíci lety. Měl rozpětí křídel až 50 cm a tělesnou hmotnost 60 kg, což něj činí největšího známého netopíra všech dob. Stejně jako ostatní upíří netopíři se živil především krví jiných zvířat. Pravděpodobně se však živil i velkými savci, jako jsou jeleni a lenochody. Navzdory své pověsti krvežíznivého monstra hrají upíří netopíři důležitou roli v mnoha ekosystémech, protože pomáhají regulovat populace jiných živočichů. Fosilní pozůstatky tohoto obřího netopíra byly nalezeny na několika místech v Jižní Americe, včetně Brazílie a Chile. Zkameněliny naznačují, že žil v travnatých oblastech a přes den pravděpodobně využíval jeskyně nebo jiné chráněné prostory k hnízdění. Dokážete si představit, že byste náhodou narazili na kolonii těchto obřích netopírů? Číslo 2. Všechno, co se o tomto ptákovi dozvídáme, ho činí ještě děsivějším než kdykoliv předtím. Mnoho tvorů lze obecně označit za děsivé, ale když se oficiálně jmenují hrůzoptáci, víte, že to myslí vážně.
Forozakos byl obří pták, který žil na území dnešní Argentiny v období miocénu, přibližně před 23 až 2,6 miliony let. Tento druh byl popsán na základě fosilních pozůstatků objevených ve formaci Sarmiento. Forozakos byl jedním z největších známých nelétavých ptáků všech dob, dosahoval výšky až 3 metrů a hmotnosti téměř 270 kg. Byl to hrozivý dravec a v době své existence jeden z dominantních suchozemských predátorů v Jižní Americe. Pták měl mohutný hákovitý zobák, který používal k chytání a usmrcování kořisti, k níž patřili drobní savci, plazy a jiní ptáci. Zobák používal také k rozbíjení kostí a získávání kostní dřeně. Stavba končetin tohoto hrůzostrašného ptáka naznačuje, že byl rychlým běžcem, který dokázal sprintovat vysokou rychlostí, aby rychle chytil svou kořist. Jeho nohy byly dlouhé a silné s velkými drápy, zatímco jeho horní končetiny byly krátké s malými nefunkčními křídly. Předpokládá se, že hrůzoptáci žili v různých biotopech, včetně lesů a pastvin. Číslo 1. Titanoboa je vyhynulý druh obřích hadů, který žil na území dnešní La Guajira v severovýchodní Kolumbii. Podle vědců existoval Titanoboa v oblasti středního a pozdního paleocénu, tedy přibližně před 60 až 58 miliony let. Druh byl popsán na základě fosilních pozůstatků objevených ve formaci Cerrejón. Předpokládá se, že Titanoboa byl největším hadem, který kdy byl objeven. Had byl těžký jako auto a mohl dosahovat délky až téměř 13 metrů. I bez jedu by se jednalo o hrozivého predátora, který byl schopen napadat a požírat velká zvířata. Had měl vysoce specializovaný a účinný dýchací systém, který mu umožňoval prospívat při vysokém obsahu oxidu uhličitého, který byl v té době v atmosféře přítomen. To také vysvětluje, proč byl tak velký. Obrovská velikost Titanoboa byla pravděpodobně způsobena vysokou hladinou oxidu uhličitého v atmosféře, která umožňovala rostlinám růst do větších rozměrů a poskytovala jim dostatek zdrojů potravy. Přestože většina vědců tvrdí, že Titanoboa musel vyhynout, v amazonském deštném pralese se občas stále vyskytují obří hadi. Která vyhynulá zvířata byste rádi viděli znovu oživená? Dejte nám vědět v komentářích. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud chcete vidět další videa, která jsme nahráli, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a nashledanou příště.